zaúčtování mzdových nákladů na střediska. Opět si otevřeme agendu personalistika. A pokud v pohodě vystavujete mzdy, jistě znáte možnost zadání střediska pro konkrétního zaměstnance. Na toto středisko jsou potom účtovány mzdové náklady. Například pro měsíc duben provedeme sestavení a zaúčtování mest. V ukázce samozřejmě už nic nekontroluju. Přepneme se do agendy ostatní závazky a vidíme, že pole středisko je vyplněno u všech mzdových závazků. U srážek vyplněno není. Což znamená, že nově se v rámci zaúčtování mest doplní členění dle středisek i do ostatních závazků s doplatkem mest zaměstnanců a společníků. Pokud vaše firma účtuje na střediska, díky této funkci opět získáváte větší přehled.